za to máš všechno? Vůbec se neboj, mám naprosto všechno, jsem připravený. Kdyby náhodou pršelo, což nebude, ale kdyby náhodou, tak mám s sebou pláštěnky. A kdyby náhodou pršelo ještě víc, tak mám s sebou i tady deštníček, aby se pod ně celá rodina schovali spolu. Kdyby naopak bylo hodně vedro, tak aby jsme neuhořeli, tak tady hasící přístroj. Abychom měli studené jídlo pro děti, tak lednici. A pitný režim je samozřejmostí, takže kanistr pro děti s vodou, takhle. Tak, myslím si, že máme všechno. No, možná ještě ten grill bychom mohli vzít, protože trošku místa tam mám ještě, tak uvidíme, jestli tam bude vejít teda. Odbočte vpravo, odbočte vlevo, vpravo, vpravo, vlevo, otočte se, odbočte vlevo. Co ti to ukazovalo? Nevím. Já tady mám, jo počkat, držím obráceně. V tom případě jdeme celou dobu, ne počkej. Jo, jdeme celou dobu blbě. Aha, no tak zpátky. Ne, počkej. Já nevím. Au. Ty vole, to je zase výlet tohleto. Kráso tohle. Z víkendu pes. Mamo, ty vole, proč jsme sem jeli? To je úplně nádherná pampeliška. Pepčo, pojď se na to podívat, to je neskutečný. Máme tady kytku z Bílius květus molatus sutus. Vyfotíme. Je to docela vzácný, takže... Tak a pošlu to Joškovi. A vezmu si ji sebou. Zřím tě, pane strome, nech mě nasát kousek tvé energie. Děkuju. Já nechápu, jak s těma botama můžeš vnímat tu přírodu, úplně cítím těma nohama takhle. Tak doufám, že teďka ji pořádně jakoby pociťuješ. I výkaly jsou součástí přírody. Miluju. Miluju výkaly a přírodu. Ty vole, to byl zase nápad tohleto, ty vole. Tak děti, toto je legendární třístromí, Vaštíčka Kulihráška, vysazené za dob krále Klacka. Říká se, je taková pověst, že když půjdete přesně do prostřed mezi ty tři stromy, tak uslyšíte šepot motýlých křídel. Tak, halo? Slyšíte? Ty stromy na nás mluví. Můžeme to vyzkoušet a jít do prostřed. Neslyším. Musíš víc naslouchat, růženko. Neslyším. Mě bolej nohy. Já už prostě nechci. Mě bolej nožičky. Mě úplně upadnou. Já už nejdu dál. Nejdu prostě, nejdu. Už tam budem. A kde už tam budem? A už tam budem. To je pecka dneska. To byla veverka, viděl jsi? A jo, to je super. Ježíš, ale koukni na tenhle strom. Ten je úplně nádherný. No úplně vyšlo to počasí, zlato. Ježiš, to je výletní krát. Ptáček, ptáček, tamhle a jo, vidíš? No jo. A tamhle druhej. A tamhle celý, hej no! Tak, tady buď, počkej, já tebe jakoby přiběhnu. Tak jo. Dobrý, máš to? Jo, OK. No to je úplně blbě, že jo? Já nechci takhle ze spoda. Ještě jednou, a kde mám tyto asi jako najít další pampelišku, že jo? Tak bez pampelišky. Tady je pampeliška. Znova, no. Tak ty vago, já jedu kvůli videu až sem na výlet a prostě, no, ještě, no a ta ještě spolka. Tak znova. Ne, to je moc zase. Níž trošku. Stop, malinko vejš, takhle. Tak.
No, dobrý, můžeme jít domů. Díky. Ty vole, to budu po téhle džungli chodit po svých, nebo tady je někdo metro station. To nevidím asi, no. No asi. No, Ečko a žádný signál. Ty vole. No, Pavel měl pravdu. Měl jsem jít na pivo. Kdo vlastně vzal ty klíče nakonec? No, ty jsi šel poslední. Ale ty vždycky bereš klíče. Tak já jsem myslela, že když jsi poslední, tak aspoň jednou je vezmeš ty, já je beru vždycky, že jo? V tom případě se nedostaneme do domu. Hele, nechceme letos aspoň třeba někam na dovolenou, nebo? Už to je moc drahý, víš co, prostě... To je pravda. No, nevím. No a nechceme třeba aspoň na vodu, nebo? Už to je nuda, to taky zařizuješ to 2 týdny prostě, pak ti nedají loď, co tam budeš dělat prostě. To je pravda, no. Tak jo. No a nechcem aspoň někam na výlet? Viděla jsi ty ceny těch benzínů dneska? To jako, můžem, no ne, asi no, spíš ne. No. Hele, já bych asi klidně zase kempovala prostě na zahradě. Víď jo. Veď. Já nechápu, jak s těma botama můžeš vnímat. Odbočte vpravo, odbočte vlevo, vpravo, vpravo, vlevo, otočte se, odbočte vlevo. To co to ty děláš prostě? Už dobrý, pojď ke mně. Tak pošlu to Joškovi.